Zdravím příznivce mých komentovaných vycházek a zvu vás na netradiční fotoprocházku po jižních zahradách Pražského hradu. Myslím si, že pro mnohé z vás jsou záběry, na které se nyní díváte, povědomé a vybavujete si při nich, že už jste někdy v těchto zahradách byli. Určitě ano, ale ve dne. Já si pro vás připravila dárek. A nafotila jsem vám je s nočním osvětlením. Ten den, kdy jsem vyrazila fotit, jsem měla neuvěřitelné štěstí, protože se na Prahu snesla hustá mlha a ta dodala zahradám nádherný tajemný nádech. V téhle podobě s mlhou, tak jak sledujete na fotografiích, jsem zahrady ještě nikdy předtím neviděla a musím přiznat, že jsem z toho byla úplně unesená. Ta magická atmosféra byla navíc umocněna tím, že tam bylo málo lidí a ti, co tam byli, tak nemluvili nahlas, vlastně jen šeptali, takže bylo všude kolem nezvyklé ticho. Jižní zahrady Pražského hradu jsou otevřeny veřejnosti vždy v hlavní sezóně, to znamená od 1. dubna do 31. října. A pár posledních dní v říjnu. Od 17 do 18 hodin je můžete vidět právě za nočního světlení. Určitě vám procházku doporučuji a věřím, že to pro vás bude výjimečný zážitek, stejně jako pro mě, ať už s mlhou nebo bez. No a kdo byste rád navštívil zahrady i s výkladem, také mám zahrnuté do komentované vycházky po Pražském hradě, která se koná v hlavní sezóně. Kdy jsou právě zahrady otevřeny? Blížíme se na závěr galerie. Doufám, že se vám fotografie líbily a zase někdy příště. Mějte se.